Sláva Bohu. Bůh vám všem žehnej na tomto místě. Jsem velmi rád, že tu můžu být. Děkuju pastore Lukáši za pozvání. Moc si to vážím a cením. Opravdu. Takže chci vyjádřit vděčnost. A věřím, že dneska budeme mít velmi poženaný čas. Amen. Věříš tomu, že budeme mít poženaný čas? Věřím tomu, že už chvály ukázali, že Pán tady je a věřím, že Pán se tady mocně dneska bude projevovat, procházet a bude dělat svoje věci, které připravil v nebi, nech se stane i tady na zemi. Amen. Já poprosím ještě, aby přišel Dodo, ještě pojď za klavesi, prosím tě jenom. Jo, děkuju. Děkuju. Víte, já chci jenom tak na začátek trošku jenom takové menší svědectví, abyste byli povzbuzeni, že opravdu Pán jedná, on nepřestal jednat a věřím tomu, že budeš z toho poženaný. Já poprosím tady, aby přišel Ivan, bratr, poženaný je. Víte, co si cením takových lidí, že víte, kde je potřeba, on tam je. A víš, to je velmi důležité, aby to tak bylo v každém srdci. Že když je potřeba, buď tam, kde jde o věci našeho Otce. Amen. A jenom také krátké svědectví, dovolím mu, aby svědčil o tom, jak byl vysvobozen od cigaret, protože dneska mnoho lidí ještě stále jsou v cigaretách a v různých věcech. A víš, není tak o tom, jsou i jiné věci než cigarety, jsou i skryté hříchy. Ale já jsem o tom přesvědčený, že to je takový dobrý začátek. Amen. Aleluja. Buďte všichni požehnaní. Já jenom chci říct takové krátké svědectví. Když jsme nepoznali Boha, tak jsme si dělali všechno, co jsme si sami mohli dělat. Ale když jsme začali spoznávat Boha, začali jsme chodit do církve, do Berouna, tak ještě to nebyli jsme manželka a já, nebyli jsme vůbec, žili jsme ve smilstvu. Ale když jsme chodili do sboru, tak jsme mezi náma mluvili, že Bible říká, že smilník do Božího království nevejde. Tak jsme se rozhodli, že se vememe. Tak jsme se vzali, ještě pastora s Silou byli svědky. No tak pokračovali jsme, chodili jsme do sboru každý týden. Ještě jsem kouřil. Kouřil jsem, pak přišel jeden den, jeden čas, když jsem to chtěl už skončit. Chtěl jsem skončit, byla neděle ráno, vstal jsem, sadal jsem si, dal jsem si kávu a v mysli mi ďábel chtěl, aby jsem skončil, aby jsem nechodil už do sboru. Aby jsem prostě říkal mi, co tam z toho máš, stejně jdeš do sboru a tak stejně přijdeš domů, nic z toho nemáš. Tak já jsem v mysli to tak, jak kdyby jsem s ním mluvil, on mi říkal, skončí to, protože stejně z toho nic nebudeš mít, peníze, tady to. A ještě kouříš, tady to, jako v mysli jsem si to, jako s ním jsem mluvil. Ale počas půl hodinky nebo 3/4 hodinky jsem se rozhodl, to bylo už na mě, rozhodnutí na mě, že do sboru půjdu, i v ten den půjdu do sboru a ještě v ten den cigarety nechám. Tak jsem se rozhodl. Tak jsem šel do sboru a od toho dne jsem přestal kouřit i cigarety. To je už nějak měsíc a něco, nebo přes měsíc a tak nějak. Ale když jsem to nechal, tak to byly taky tlaky 2 dní. 2 dní to byly jako, že už chtěl jsem si zapalit, ale nedal jsem se. Nutil mě do toho, ale nedal jsem se. Jako v duchu jsem se modlil, ještě jsem si chválil. Chválil jsem se, kdyby byl jsem šťastný. Ale tlaky byly v mysli. Tady je tlak, mysl. V mysli byl tlak
No a pak po 2 dňoch jsem normálně viděl v duchu, jak to už ďábel skončil, jak se chytil za vlasy a jak se trhal, třasil se. A od toho dne jsem byl osvobozený a já, jak kdyby jsem nikdy v životě nekouřil cigaretu. Tak to bylo, že jak kdyby jsem nikdy nekouřil cigaretu, ani nevím, jak se to kouří, ta cigareta. Tak to bylo, tak to je asi všechno. Sláva Bohu. Můžeš ještě chvilku povstat, pojďme se modlit, amen. Víš, tak jak to tady řekl, tak víš, co to je v mysli. A dovol mi, aby se pomodlil, protože jsem o tom přesvědčený, že když jsem hledal Pána a přemýšlel jsem nad tím, co dneska tady mám sloužit, tak mi jasně Pán ukázal velmi důležitou věc. A já věřím tomu, že se to tady dneska mocně, protože Duch Svatý mi řekl dnes, proto potřebuji, aby potom během toho, jestli budete tak hodní, nechci, abyste jeli to možné živě vysílali nebo něco, protože víte proč? Já věřím, že tady dneska bude služba osvobozování. Já jsem o tom přesvědčený, tak jak se rozhodneš v mysli, už teď na začátku služby přijmeš osvobození, uzdravení. Amen. Já jsem o tom přesvědčený. A moje téma je, než se začneme modlit, tak se připrav svoje srdce, je jednota. Velmi důležité. Jednota. Toto mi jasně Pán ukázal, aby v církvi byla jednota. A dovol mi, aby jsme se pomodlili a dovolíme, aby Pán tady jednal. Oče všemohoucí, chválíme Tvé svaté mocné jméno. Zlížíme k Tobě, Pane, odkud nám přichází pomoc, odkud očekáváme požehnání. O, vyvyšený, oslavený, všemohoucí Oče, vzdáváme Ti chválu a slavu. Děkujeme Ti za Tvoje milosrdenství a milost, že kdykoliv k Tobě přicházíme, Ty máš otevřenou náruč. Tak chválila Lucka. O, Tvoje náruč, Tvoje láska je tak ohromná, tak veliká. O, že nás očekáváme. O, Pane, kdykoliv uděláme chybu, kdykoliv padáme, Ty máš stále otevřenou náruč. A my prosíme Tě dnes, Duchu Boží milovaný, aby si dnes uvolnil svoji moc. O, Pane, modlím se, Pane, aby Tvoje slovo, Bože, přišlo, Pane, až do kosti, do morku, Bože, do našich životů, Pane, a osvobodilo, králi, každého jednoho na tomto místě, Pane. O, Pane, vyznávám, že přebírám nadvládu, Pane, na tomto místě, skrze jméno Ježíš, a uvolňuju Tvoji moc. Děkuji Ti, že jsi tady, Pane, mezi námi, králi. Děkuji Ti, Pane, že když spoléháme na Tebe, o, Ty pak mocně jednáš, Pane. Už to nejsme my, ale Ty v nás. O, Pane, když spoléháme na Tebe a vidíme Tebe, králi, všechno je možné tomu, kdo věří. Skrze jméno Ježíš, všechno je možné tomu, kdo věří. Skrze jméno Ježíš, o, ten, kdo se narodil z Boha, přemáhá svět, a to vítězství, které přemohlo svět, je naše víra, kterou si do nás dal. Skrze jméno Ježíš, skrze milost, kterou nám dal. Díky Tobě. O, projdi se dnes. O, haleluja. O, haleluja. Haleluja. O, haleluja. Z jedné věci je nám je pomazání, církev. Dneska vyjdete z vězení někteří. Už jste tam delší dobu. Dneska Duch Svatý otevře dveře a vyjdeš ven. A když vyjdeš ven, tak už se nikdy do toho nevrací. Poslouchej dobře. Tu ten verš. Miluju Tě věčnou láskou, proto Ti stále zachovám milosrdenství. Nemáte to jenom tak na té zdi. Miluju Tě věčnou láskou, proto Ti stále zachovám milosrdenství. Sláva Pánu, děkuju. Sláva Pánu.
Ještě jednou děkuju za pozvání. Věřím, že, tak jak jsem řekl, budeme mít poženaný čas. Sláva Pánu, tak jsme tu přijeli s manželkou, s 5 dětmi. Přišel tady i bratr Ivan s manželkou, s dětmi. Takže jsme velmi rádi, že jsme tady mezi váma. A věřím, že přijde čas, že i vy potom někteří přijete s vaším pastorem k nám. A věřím, že je potřeba, aby jsme spolupracovali nad dílem Božím. Amen. My nejsme rozděleni. My jsme jedna církev. A víš, my nemáme jenom nějaké logo nebo nějaké jméno, křesťanská misie Immanuel. My věřím, že je to, že to máme v srdci, že potřebujeme být spojeni stále, neustále. Jeden druhého potřebujeme navzájem, protože já řeknu tak, solo jezdci rychle padnou. Spadnou jak hrušky. Ale když společně v jednotě budeme, tak víte co, vždycky budeme vítězit. Amen. Vždycky budeme vítězit. Není možné prohry. A proto, když jsem byl v autě a normálně doslova mi Duch Svatý zakázal dělat zápisky. A víš, já někdy toto miluju, protože on mi tím dává spoznat, že abych spoléhal jenom čistě na něho. Aby on opravdu dneska, věřím, že bude mluvit. Amen. Sláva Bohu. Tak pojďme do Bible. Otevřít celou Bibli. Tak, jak jsem říkal, Duch Svatý mi ukázal jasně, že chce, aby byla tady projevena, aby jsem dneska kázal o jednotě. A já věřím tomu, že Bůh je dobrý a on ví, co potřebuje tato církev. Amen. Věříš tomu? Tak, půjdeme. Nevím, co prožíváte, nevím, čím procházíte, ale Bůh to ví. Bůh ví, čím procházíte, co potřebujete. A já věřím tomu, že dneska, já věřím, že každá služba, ale věřím, že jsem o tom speciálně dneska Pán ti ukáže, že má pro tebe naději, že má pro tebe východisko, že má pro tebe pomoc, že ti podává ruku. A teď záleží, jak ty se ho chytneš. Poslouchejte dobře. Mnoho lidí přijdou do církve. Přijdou jenom jako návštěvníci a jako návštěvníci taky odejdou. Ale jsou mnoho křesťanů, kteří přijdou do církve a chtějí se ho chytnout. A když se ho chytneš, já ti chci říct, že okamžitě přichází pomoc. Jakmile se ho dotkneš, okamžitě vychází moc z něho. Jakmile se ho chytneš, okamžitě se mění různé věci ve tvém životě. Možná jsi byl držený i 5 let, 4 roky, já nevím kolik. Jakmile se ho chytneš a víš co, a máš stále naději, že se ho chytneš, tak víš co, přijde jeho moc. A jeho moc tě osvobodí, uzdraví. Amen. Toto je velmi důležité. Ale vím, víte proč? Víte proč, když se něco neděje v církvi, nebo nevychází to tak, jak podle lidí, hned mají na mužce pastora z manželkou. Fakt? To tak funguje. Víš proč? Protože oni byli povoláni Bohem a jsou nejbliž Bohu. Tak nemůžeme nadávat na Pána, ne? Že ne? Tak budeme nadávat na ty nejbližší, kteří jsou s Bohem. Že? A tak to někdy vypadá, že lidi jsou nechápaví a potřebujeme pochopit, co to znamená jednota. Amen. Sláva Bohu, půjdeme do toho. Tak. Můžeme číst od Efeským 4. kapitola. Můžu od 1. verše klidně. Proto vás já, vězeň kvůli Pánu, prosím, abyste tomu povolání, které se vám dostalo, dělali čest svým životem. Vždyť skromní, poslouchej dobře, vždyť skromní, tiší a trpěliví, snášejte se navzájem v lásce a usilovně hleďte zachovat jednotu ducha. Spojení s svazkem pokoje. Poslouchej, co je jednota. Hned doprovází pokoj. Není možné, jestli někde je nepokoj, různé věci, to není jednota. Toto hned okamžitě následuje po jednotě, člověk prožívá absolutní pokoj.
Víš, jak člověk někdo prožívá absolutní pokoj, tak ho nic neroznese. On je opravdu v pokoji. On je opravdu v klidu. Proč? Protože je spojený s váskem v jednotě, v pokoji. Je smířený s Bohem, je smířený s církví, je smířený s bratrama a sestrama, nemá tam žádné věci, protože tehdy, jak člověk má něco v srdci, tak okamžitě přichází nepokoj. Je stále nepokojný. Ale jakmile člověk je čistý, zachovává si své srdce, chrání si své srdce, tak potom víš co? Církev je v pokoji, v lásce. A půjdeme dál, tam se odkryjou různé věci, co dnes ti chce Pán ukázat. Amen. Sláva Bohu. Kolik z vás máte dneska s sebou Bibli? Zvedni, ukáž Bibli, rychle. Kolik máte Bibli? Sláva Bohu. Polovina má, polovina nemá. Tak. A té polovině to budu číst. Amen? Budu číst. Dobře. Takže jdeme dál. Spojení s váskem pokoje. Jedno tělo a jeden duch. K jedné naději jste byli povoláni. Jeden je Pán, jedna víra, jeden křest. Poslouchej dobře. Jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi. Skrze všechny působí a je ve všech. Každému z nás byla dána milost podle míry Kristova obdarování. Proto je řečeno, vystoupili vzhůru, zajal nepřátele, dal dary lidem. Tak, zastavím se. Každému z nás byla dána milost podle míry Kristova obdarování. Podle míry každému Bůh dal podle milosti určitou míru obdarování. A víš, pamatuju si, jak tato služba začala. Jsem byl u toho. Jsme tu evangelizovali. A víte, nevím proč, ale vnímám to tak. Jak je možné, že ti, kteří přišli k Pánu, ze začátku hořeli, milovali Boha. A věřím, že do dneska ještě milují Boha. Ale jak je možné, že už vyrostli a jsou někde, možná jsou už vyšli, jak je možné, co je oddělilo toho, aby člověk dneska nebyl v jednotě. Aby člověk nežil opravdu v pokoji. Jak je možné, kde je podřízenost? Kde je láska? Kde jsou modlitby? Kde jsou opravdu ti? A víte, jak to spoznáte? Že už na modlitby ani nepřijdou pořádně lidi. Víte, jak spoznáte, že se vůbec lidi církev doma nemodlí? Protože ani na modlitby nepřijdou. Ani pořádně nejsou v církvi, jak by měli být. Protože si myslí svoji pravdu, myslí si, že jdou správným směrem, ale já vám říkám, není nikdy správný směr, jak je jednota. A jestli já jsem o tom přesvědčený, víš, jsem o tom přesvědčený, že Bůh se nespletl. Bůh věděl, kde tě dal do církve. Bůh věděl, kde tě dal do církve. Takže on se nespletl. A jestli něco pořád vyhlížíš, hledáš něco jiného, tak já ti chci říct, že to není Bůh. Ale že jsi to ty sám. Proto je velmi důležité, aby ty si byl zakořeněný, byl opravdu v církvi a spolehal na Pána. Spolehal na Pána. Proč? Protože jedině Pán je tvojí naději. Nikdo jiný. Církev, já vám musím říct pravdu. Za mě pastor Oskar nezemřel, ani pastor Lukáš nezemřel za vás. Já jsem ho neviděl na kříži. Já jsem viděl Ježíše. A Ježíš, on to vytrpěl kvůli nám. Ale proč? Aby jsme šli do rozdělení? Nebo aby jsme šli do jednoty? Aby jsme milovali jeden druhého. Aby jsme opravdu stali. A víš, pojďme si říct upřímně. A to je to, že víš, můžeme skrývat mnoho věcí, ale stejně potom to všechno vyjde na povrch. A proto je velmi důležité
Ale to je dobře, že to vyjde na povrch. Aspoň začne Bůh uzdravovat. To je dobře. Však na tom nic není. Ale co je velmi důležité? I když uvidím tady vedoucího, který něco udělal, příklad, a co to udělá láska? A teď příklad. A teď jsou hříchy, které jsou k smrti, jsou hříchy, které nevedou k smrti. A teď uvidím, že něco udělal. Tak hned ho udeřím? Hned ukážu, co udělá špatně? A nebo ho přikryju? Co myslíte? Co je opravdu vítězství? Co chce Satan? Okamžitě hned útočit, hned ukázat, kdo co dělá špatně. A co kdyby jsme tak přikryli? Pán mi říká, abych se mi zavolal dopředu. Můžete přijít dopředu? Pojďte. Jo, pojďte dopředu. Pojďte tady, postavte se tady. Tak. Dívejte, něco vám ukážu. Tak. Dívejte se. Satan, on nic nedělá, jenom lže. Je to tak? Od počátku jenom lže. Tak. Já můžu požádat aj moje syny. Pojďte, moje synové, postavte se. Tak. Oni jsou tak velcí, aj trošku to. Pojďte tady. Tak. Obkličte je. Další ještě, pojď Ivan. Pojďte, bratři, pojďte, aj ty můžeš. Jo, pojď. Obkličte je a udělejte kruh. Obkličte je, tak. A běžte tak, jak kdyby tlačte se víc k ním. Tak, ano, přesně tak. Tak. Teď se dívej jednu věc. Já jsem někde až tady, ale teď si představ. Další vrstva bratrů, sester kolem nich. Další vrstva bratrů kolem nich. Další vrstva bratrů kolem nich. A teď poslouchej dobře. A teď řeknu jednu věc. Co oni jsou nejdůležitější? Ne, pochop jednu věc. Že všichni, a teď ukážu na jedno, jak Bonke řekl. On je jednička, příklad, Ježíš je jednička a Bonke je ta nula. A teď poslouchej. A ta nula je za ní další nula. A ta nula další je za ní další nula. Když odděláme jedničku, zůstanou samé nuly. Ale když tam dáme jedničku před ty nuly, to je Ježíš, tak ta nejposlednější nula má největší hodnotu a cenu. Chápeš to? Tak poslouchej dobře. Když tam dáme další bratry kolem nich, sestry, a další kolem nich, Satan nemá moc. Držte se. I kdyby chtěl přijít, nemá šanci, modlitby, držení. Prostě mám je rád, miluju je, vyznávám to. Tak víš co? Tady ty další chrání další. Tady ty další chrání další. Takže dívej se, i kdyby jsem chtěl, fakt opravdu, kdyby jsem chtěl se k ním dostat, nedostanu se k vám. Proč? Protože jsou obklopeni láskou Boží. A kde je láska Boží, tam je vítězství lidí. Amen, děkuju. Takže vidíme to? Miluju tě věčnou láskou, proto ti stále zachovávám milosrdenství. Síla. Prosím? Fakt? Sláva Bohu. Víte co? Ať se ti to líbí nebo ne, tato služba nikdy nepadne. Nikdy. Fakt ne. Nikdy. Nikdy. Víš proč? Tak, jak jsem říkal, vždycky budou bratři, sestry a proto je řada a poslouchej dobře, aby se přidal. Tím více budou přidávat, tím vaše služba bude silnější. Ona bude růst. A víš co? Ano. O to je, ano. Stanou se různé chyby. No a co udělá láska? Nemá je náhodou přikryt?
Já se teď zeptám, kolik ti tebe Pán odpustil? Kolik ti Pán odpustil? Hodně? A stačí, když vidíš jednu malou chybu na někoho, už jak je možné, že ukazuješ? Jak je, proč nezebereš ten postoj milosrdenství, jak Bůh? A přitom Pán říká, že máme být dokonalí. A v čem? Já ukážu ti, v dokonale v jednotě. Dokonalosti v jednotě s vaskem pokoje. A toto ukážu dál, co se budou dít věci skrze toho. Poslouchej dobře. Jestli chcete mít skutky Boží církev, jestli chcete mít skutky Boží, tak, jak Pán Ježíš řekl, můj Otec je ve mně, já v něm, a když už nevěříte, tak věřte aspoň pro ty skutky. Proč? Protože Ježíš nikdy nic nedělal bez Ducha Svatého a bez Otce. Proto skutky Božího doprovázely. Já vám něco řeknu, kdyby Ježíš dal jenom na chvilku pryč Ducha Svatého, nikdy se nestanou ty skutky Boží. Proč? Protože oni jsou v jednotě, v dokonalé jednotě. A já věřím tomu, jestli chceš být v jednotě, potřebuješ opravdu přijmout od něho nasměrování. Potřebuješ opravdu přijmout od něho, znovu se navrátit k němu s celým srdcem, k počáteční lásce. Víš, já vám něco řeknu. Kolik z vás už jste se přestali modlit za chvalicí tým? Když jsem se tady díval, ta sestra, ta chvalička, tak v duchu jsem rozpoznal, že prostě na ní ďábel útočí. A má boje. A co dělá církev? No spí. Spí. Co dělají bratři, sestry? Spí. Jak je to možné? Proč? Jak to, že nerozpoznáváš, co se děje v církvi? Jak je možné, že ty se nezajímáš už o bratra, o sestru? Kde se to ztratilo? Proč se to ztratilo? Chceš jenom dopředu rychle? Chceš být rychle vyniknout? A co z toho? Proč? My potřebujeme přijmout jeho milosrdenství, aby jsme potom prokazovali milosrdenství. Amen. Sláva Bohu. Já spolehám na něho, církev. Já ho miluju, protože vím, že možná, víš co, je mi jedno, co si lidi myslí. Víš co, já chci spoléhat na něho. Já chci ho poslouchat, protože nikdo mi nezachránil život. Nikdo mi nezachránil život. Nikdo mi neodpustil hříchy a viny. Byl to Pán. A proto nikdy na to nezapomeňme. Mnoho lidí už zapomněli vlastně, že jsou spaseni. Proč chodíš do církve? Však ty by si měl tryskat radosti, že jsi spasený, zachráněný. Nevíme čas ani hodinu, kdy odejdeme. Nevíme čas ani hodinu, kdy on se vrátí. A víš co, potom teprve zjistíš, co vlastně Pán pro tebe udělal. Ale víš co, nemáš se už právě teď radovat? Nemáš už podle toho vědět, co Bůh pro tebe udělal? Tady to je všechno. Ty už se máš radovat. Neradovat se z toho, že jestli máš peníze nebo nemáš peníze. Nemáš se radovat z toho, jestli někdo padl nebo něco udělal chybu. Ty se máš radovat z toho, že jsi spasený a že tvoje jméno je zapsané v knize života. Toto je důležité, toto je život. My nemůžeme přinést ven evangelium, dělat skutky Boží, když my potřebujeme sami uzdravení. My potřebujeme sami pomoc. Nebude to fungovat, církev. My se potřebujeme dát do jednoty. Vidět to, co vidí pastor váš. Je to tak. Ať se vám to líbí nebo ne. Je to tak. I když, víš co? Mnoho věcí se mi taky nelíbilo, co dělala pastorovská rozhodnutí. Fakt ne. Nelíbilo se mi. Ale jednu věc jsem si potom uvědomil. A říkám, najednou jsem pochopil jednu věc. Šel jsem za pastorem a řekl jsem mu jednu věc. Z mnoho věcí s tebou nesouhlasím. Ale jednu věc udělám. Moje rozhodnutí bude toto. Pastore, až uděláš jakékoliv rozhodnutí, já půjdu s tebou. Ale můj postoj vůči tobě si zachovám čistý. Ty budeš zodpovědný před Bohem. Ale moje
Můj postoj a moje srdce zachovám čisté vůči němu. Proč? Protože já jsem zodpovědný sám za sebe před Panem. Ne on už za mnou. Proto jestli udělal něco, co dělá špatné rozhodnutí nebo cokoliv, to už je na něm. To si s tím Pán vyřídí. Ale můj postoj, já musím zachovat správný. A to je velmi důležité v církvi. Jestli toto budeme mít církev, budeme vítězit. Amen. Budeme vítězit, ve všem budeme vítězit. Sláva Bohu. Půjdeme dál. Tak. A přeskočíme do 14. verše. Pak už nebudeme nedospělí, nebudeme zmítaní a unášení zavanem kdejakého učení. Lidskou falší, chytráctvím. Dívej se, lstivým svadění k bludu. Buďme pravdiví v lásce, ať ve všem dorůstáme v Krista. On je hlava, z něho roste celé tělo pevně spojené klouby, navzájem se podpírajícími a buduje se v lásce podle toho, jak je každé části dáno. Tak tady můžeš vidět jednu věc. Ať si v jakémkoliv části těla, jsi velmi, velmi důležitý. Velmi, velmi důležitý. Ať si tam, ať si ruka, ať si prst, ať si hlavou, vlastně hlavou je Kristus, ať si nohám, prostě k čímkoliv jsi velmi, velmi důležitý. Jednou moje manželka se mi směje, už dával dolů hlavu. Jednou ve světě jsem si ublížil, jsem si sundal malíček, jsem byl hodný. Nebudu to... tak to řeknu, no. Prostě moje manželka už to se mnou nezvládala, odcházela a byla na Slovensku. No a samozřejmě, že její táta, celá rodina se do toho pletla, že ne, ať se mnou nezůstává zpátky a tak. A my už jsme měli Rostíka a Maja, že? A já jsem nechtěl ztratit děti, že? A říkám, no to konec. Tak jsem šel do Kulny, zebral jsem velkou sekiru a říkám, a jdu tam. Tak jsem šel za nimi a oni se zavřeli všichni, celá rodina. Jsem vyběhl okna a tak, takže jsem byl hodný, proto říkám. No a rodina se zamkla, už volali policajti to a já jsem si nevěřil, já jsem byl rozhodnutý, zatím byl démon. Jsem byl rozhodnutý, že jestli se mnou nebude žít, tak prostě vezmu její tátu, mamu a ju. A tak jdu sedět. Já jsem byl fakt rozhodnutý. Ale tím, že fakt díky Bohu už tehdy Bůh přinastal a že se zavřeli a její táta byl chytrý opravdu, že se to nestalo, moc jsem vděčný za to Bohu. A tak jsem si nevíril nervy na ně, tak jsem tak dal prsty a sebe. No a tak jsem si odsvákl malíček a doktor mi to zaživa šil a on říká, co blbete, pane Šarisky? A já říkám, víte co, už potutím se 100% změním. A on říká, no to já vám nevěřím ani slovo. Prostě, že to ne. Ale co chci ukázat na to, že mi to zachránil ten doktor a jsem za to vděčný. A i když, ale hýbu s ním. Poslouchejte dobře. On je největší doktor. A pokud někdy se mohlo stát úraz církvi, on je větší doktor a funguje pořád ruka. A i malíček funguje. A jestli se stalo něco, tak dívej se, on funguje pořád. Takže co ti chci ukázat? Že on je největší doktor. A on dokáže všechno uzdravit, pokud mu to dovolíme. Amen. A já jsem tomu dovolil. Kdybych ještě tehdy na tom stole, ještě bych tehdy reptal, ještě tehdy, kdybych nadával, ještě tehdy, kdyby byl zdorovitý, tak víš co, nezachrání mi ten malíček. Ale jenom díky tomu, že jsem se pokořil a ten doktor mi zachránil malíček. O, sláva ti Ježíš. Sláva tobě, pane. Takže vidíš to, ani jeden Pán nechce, aby se ztratil. Ani jeden.
On vás všechny miluje. On vás všechny moc miluje. A chce vám pomoct. Chce vám pomoct lidi. A my potřebujeme to pochopit, co chce Bůh dělat v našich životech. Amen. Sláva Bohu. Takže tady je, že dorůstáme v Krista. Už nebudeš chytrák. Budeš to si ukazovat, jak mám pravdu. Já to čtu tak. Pozor, aby si nesešel do bludu. Pozor na to. Protože jestli budeš chytrák, tak tě učení dovede do bludu. Ale pokud budeš podřízený, tak víš co? Toto učení, které tu bylo dané, tě dovede do Božího království. A víš, co to je za učení? Pravda v lásce, lidi. Nepravda v klamu. Pravda v lásce. A to je velmi důležité, aby jsme pochopili, že ti, kteří tady byli posláni, to je jedno, prostě můj pastor, další pastoři, tak víš co? To nebyla z vůle člověka. Bylo to vůle z Boha. A já věřím tomu, že už Bůh dopředu věděl, že budeš následovat Pána. Ale víš co, on přesto ti furt nechává svobodné rozhodnutí. Kdyby tato sestra chtěla odejít, tak pořád má svobodné rozhodnutí. Ale co je velmi důležité? Aby, tak jak to řekl bratr Ivan, že tady je boj, tady je. A když tady zvítězíš, jsi vyhrál. Jsi vyhrál. Tady je ten boj. A to je velmi důležité, když to pochopíš, tak ty už potom nebudeš bojovat proti druhým. Ty je budeš milovat. Amen. Ty budeš chtít být s nima. Sláva Bohu. Proto je velmi důležité, aby si přestal být chytrákem. Já nevím, pro koho to je, ale vnímám, přestaň být chytrákem. Přijmi slovo tak, jak je. Přijmi to, co je tady vyučované. A já věřím tomu, že tato služba, vím, odkud vyšla. My jsme tady na tom pracovali taky. Mám taky úplně maličký podíl. A víš, co jsem za to vděčný? Že tato služba jde. Už tolik roku a sláva Bohu. Za to buď vděčný. Málo lidí jsou už vděční za to, co Bůh tady poslal. Zapomínají, mají tendenci rychle zapomenout. Strašně rychle mají tendenci zapomenout. Víš, co někdy dělá ty vychytralé, že jsou tak moc vychytralí? To není to, že jsou vychytralí, to je pýcha. To je pýcha. To nic víc není. To je pýcha lidi. Tady to jasně ukazuje. Pak už nebudeme nedospělí, budeme zmítaní. Nebudeme zmítaní a unášení zavanem kde jakého učení. Lidskou falši. Tady to vidíte. Že člověk může být zmítán lidskou falši. To znamená, že není v těle, není v duchu, je v těle. Proto je zmítaný kdekoliv. A bere různé věci, které nejsou pravdivé. Bere různé věci, které nejsou pravdivé. Víš co? Já řeknu tak. Pán mi to teď ukazuje, že to mám říct. Teď procházíme takovým obdobím v Berouně, že lidi proti nám mluví, že tam chodíme kvůli penězům a tak. A víš co? Já jsem na začátku, já nevím, kdo mě zná, já jsem podnikal a já jsem nešel pod šichtu 10-15 tisíc mojich čistých peněz. Takže někdy jsem měl podle toho, jak měsíčně 250-300 tisíc. Jsem rozseval peníze na evangelizace, na konference všude, na Slovensku, všude, kde bylo potřeba. A ne malé peníze. A nebudu tady mluvit kolik a co jak. A najednou jsem přišel do Berouna a lidi tam začali mluvit o mně, že tam chodíme kvůli peněz.
A říkám, aha. A Bůh mě úplně zastavil, že nemám podnikat, že mám mu jenom sloužit. A říkám, aha, tak si lidi myslíte, že já jsem zvyklý na nějaký 1000 korun ze sbírky, co jenom cesta stojí tolik? To je někdy směšné. Opravdu moc směšné někdy to je. A říkám, a já jsem tolik vydělával. Já mám doma jenom na řadě možná za 200 000. A říkám, a já jsem tady zvědavý na 1000 korun. Takže jsou někdy lidi směšní, ale nevadí. A nevadí, já jdu dál. Ale co chci ukázat? Najednou už jsem vnímal v duchu, že se scházeli proti mě, proti manželce mluvili a různě negativně. A najednou, když jsem přišel do církve, a najednou Duch Svatý mi říká, začni se obhajovat, teď, při výzvě na sbírce. Obhaj se. A říkám, Pane, proč se mám obhajit? Proč se mám obhajovat? A on mi jasně ukázal. Kdyby byli v duchu, tak já jim to ukážu, ty se nemusíš obhajovat. Ale jenom kvůli tomu, že jsou v těle, ty se obhaj. A mnoho v církvi jsou v těle. Proto je někdy přímo říct dopředu, obhajit se a nebát se toho. Protože kdyby lidi byli v duchu, tak jim to Bůh ukáže. Ale protože nejsou v duchu, tak Bůh nemá komu to ukázat. On to nikdy nebude ukazovat tělu. Amen. Tak jsem se obhajil. A víte, jsem slyšel tam vepředu, jak lidi začali mluvit. Tak on má nějakou GPSku, nebo co to? Jak on to ví? No přesně to, co oni včera mluvili, já přijdu hned na druhý den na službu a to mluvím. Takže víš co? Co tady chci ukazovat? Že Bůh o tobě ví. Bůh o tobě ví. A já ti řeknu v jednu věc. Zavčas běž na kolena a hledej pomoc. A přestaň se dívat na druhé, kdo dělá jaké chyby. Ty začni a běž na kolena okamžitě. A hledej pomoc. Protože jo, miluji tě věčnou láskou. Oh, já už... Tady mi to dej, tady. Oh, haleluja. Miluju tě věčnou láskou. Víte, lidi, haleluja. Já znám tento verš, ale někdy můžeš číst několikrát a pak to k tobě přijde. A víš co? A pak, jak ty uvěříš v jeho lásce, jak on tě miluje, tak pro tebe nikdy nebude těžké věci odhazovat pryč. Jenom kvůli tomu, že ty víš, že on tě miluje, pro tebe už nebude nic těžké odhazovat věci pryč. Ani tě nikdo nemusí nutit, nikdo ti nemusí říkat. Ale jen proto, že víš, odevla tu mankáme, skaj se savosom. Sláva Bohu. To je velký, já si to tady položím. Nešahejte mi na to. Děkuju. Ne, dělám si srandu. Sláva Bohu. Takže víš co? Dneska vím jednu věc. Víte, mnoho lidí, ano, Pán ke mně mluví, že to mám říct. Víte, mnoho lidí už si neváží toho. Zapomněli rychle, že někdo se obětoval, že někdo přijel taký kus. Já vám říkám jednu věc. Budu těžko hledat na prstech. Kdo je stále někdo ochotný se přestěhovat a jít za lidma. Budu těžko hledat na prstech. A je to tak. Ale já vám chci něco říct, že proč to mluvím? Protože lidi mají tendenci zapomenout, co Bůh pro ně udělal. Je potřeba, aby si byl stále vděčný ve svém srdci. A vděčnost je co dovede? Vděčnost tě dovede do Božího království. Věř mi, co ti teď mluvím. Vděčnost. Nikdy, a kdyby cokoliv, nikdy nechci zapomenout, jak Bůh nám pomohl, jak nás uzdravil, jak nám požehnal. A víte, věřte mi, měl jsem balíky peněz u sebe. Balíky peněz. Ale víš co?
Stále jsem věděl, že nic jiného mě neudělá radosti, jak budu uprostřed jeho vůle. A v Americe, jak jsem byl, tak jsem se postil a říkám, Bože, promluv ke mně. Já nechci odejít odsaď, dokud ke mně nepromluvíš. A když jsem se postil a modlil, a najednou Pán ke mně promluvil, ale úplně silně moc. A já jsem spoznal, co on chce. A on říká mi, chci, aby si přestal podnikat. A říkám, Bože, no dobře, když přestanu podnikat, tak jak se budu starat o moji rodinu, manželku, děti? Když nebudeme mít tolik peněz, toto a máme výdaje 60 000 a právě jsem věděl, že nám bude chybět minimálně 20 000, možná tak nějak, protože platíme školy, různé věci. Ale Bůh mi řekl jednu věc. Já mám dost peněz. Takže chci přestat, aby si podnikal a běž, já tě posílám, protože já otvírám nové města. Plzeň a okolí a další místa. A víš co? On mi neřekl první, běž, já otvírám města, běž, já udělám toto. Ne, on první řekl, přestaň podnikat. Až potom mi řekl, běž, já otvírám město. On chtěl vidět moje rozhodnutí. Jak se dneska rozhoduješ? Jsi ochotný se zdát něčeho? A to nebylo málo peněz, to bylo dost peněz. My jsme pravidelně s manželkou jezdili po dovolenách, toto. Užívali jsme si, fajně bylo. Ale nebyli jsme uprostřed Boží vůle. Takže mohlo být fajně, ale uprostřed Boží vůle jsme nebyli. Víš, někdy Bůh toleruje nějakou určitou chvíli v životě člověka, že toleruje, že není uprostřed Boží vůle, nechává ho tak, ale pak se ho zeptá. A pak už s ním jedná na rovinu. A jestli ty se nerozhodneš správně, kde máš být, na jakém místě máš být, a tam zůstat, a tam fungovat, tak potom víš co? Tak, jak se rozhodneš, tak to bude i ve tvém životě. Jednoduše. Proto věřím tomu jednu věc, že cokoliv chceš dělat, je třeba, aby si mluvil o tím s pastorem tvojím. Abyste se modlili společně. Abyste šli společně tou cestou, kterou chce Bůh. A toto je jednota. Toto je nasměrování od Pána. Amen. Sláva Bohu. Buďme pravdiví v lásce, ať ve všem dorůstáme v Krista. On je hlava, z něho roste celé tělo, pevně spojené klouby. Navzájem podpírajícími a buduje se v lásce podle toho, jak je každé části dano. Pravdiví v lásce, ať ve všem dorůstáme v Krista. On je hlava, z něho roste celé tělo. Pevně spojené klouby navzájem a podpírajícími a buduje se v lásce podle toho, jak je každé části dano. Kolik z vás už jste lhali svému bratru, svojí sestře? Co? Lhali jste? Pán tady říká, neustále buďme pravdiví v lásce. Víš, někdy je velmi důležité, aby já nevím, proč mě dneska tak vede Pán, ale kdo mě zná, já jsem takový ohnivý. Ale se divím, co dneska Pán dělá, nechápu to. Ale co je velmi důležité, kolik z vás už jste lhali a je potřeba, abych si šel za tím bratrem a omluvil se. Dal to do pořádku různé věci. Je to potřeba. Jinak tě Bůh nepustí dál. Je potřeba různé věci dát do pořádku. Je to potřeba. Jestli jsi někdy lhal někomu, tak věř tomu, že tam Bůh to slyšel, on tam byl u toho. A dívej se jednu věc. Jednu věc ti řeknu. Mnoho lidí, Pane, odpusť mi, činím z toho pokání. Já ti řeknu jednu věc, mnoho lidí nemají odpuštěno. Víš, proč nemají odpuštěno? Silvo, pojď sem. Prosím tě, buď tak hodná. Víš proč?
Víš, proč lidi mnoho nemají odpuštěné? A jdou dál a všechno je OK. A oni si myslí, že když půjdou na kolena a řeknou, Bože, odpusť mi, je mi to líto, tak já ti řeknu, že není jim odpuštěno. Víš proč? Víš, co je opravdové pokání? Silvo, zřešil jsem, udělal jsem toto, je mi to líto. Odpusť mi to, vyznávám ten hřích a toto mi je líto. Odpusť mi to a pak jdu ještě před Bohem. Vyznám ten hřích. Ukážu, že to je zlé. To znamená, že ona o mě ví, co jsem spáchal, co jsem udělal. A tehdy ty přijdeš před Bohem a je ti odpuštěno. Protože víte, mnoho lidí říkají, proto tam je napsané, vyznávejte si své hříchy. Víš, a někteří říkají, když vyznám hřích Bohu, tak jsem to udělal, Pane, teď mi odpusť, ať mě nikdo neslyší, nikdo nevidí. Pane, odpusť mi, teď jsem zřešil. Ale Pán říká, vyznej svůj hřích. Vyznej. A jestli ne svému bratrovi, tak aspoň svojí manželce. Komu důvěřuješ, je třeba to vyznat. A tehdy teprve ti bude odpuštěno. Amen. Toto mnoho lidí neví. To znamená, ty se musíš totožnit s tím hříchem, vyznat to, že to je zlé, že to je špatné. Ty musíš být totožněný s Bohem, že tak, jak jemu se to hnusí, i tobě se to musí hnusit, nazvat ho pravým jménem, vyznat to a pak přijít před Bohem, Bože, odpusť mi. A víš, co to udělá? Chcete slyšet, co to udělá? Jednota. Jednota. A dívej se, když to budu skryt, čím dál. Už jsme daleko od sebe. A já jdu k Bohu. A ona je daleko ode mě. A můžu furt k Bohu. A už je dál. Už se společně ani pořádně nebavíme. A zdaluju se. A všimněte si jednu věc. Co Bůh spojil? Manželství a církev. Jakmile mezi námi je něco špatného, věř mi, že nechci být potom ani mezi váma. Proč? Protože jsem pohádaný s mojí ženou. Není to mezi námi dobré. Dívej se, už jsem daleko. A víš, jak poznáš? Jsem daleko od ní a chci být jenom v neděli rychle ve sboru, rychle. Ve sboru. Pomožené, ahojte, naschle. Celý týden mě nevidíte. Aby se neřeklo, jako, a ještě můžeš, pojď sem u mě sedět. Pojď rychle u mě sedět. Rychle. Haleluja, zatleskáme si rychle, chválíme, jakože se usmějeme na sebe, ale mezi námi to není v pořádku. Haleluja, slava Bohu, rychle. Takže se to... A jenom už to skončí. Jak se máš? Jo, dobré, Pán ti žene, jo, jak se máš? Dobré, jo, super. Haleluja, přijde domů úplně celý dobitý. A jeho život se nemění. Chcete tak dál, církev? Chcete to dál? Mezi někým už ani intimita nefunguje. Chcete dál, tak? Opravdu? Já vám něco chci říct. Já nevím, proč to tak mluvím. Ale věř mi jednu věc. Ďábel to pozoruje. A jak už nefunguje intimita, tak on okamžitě útočí na to, aby se zdíval po dalších. Není problém. Však ďábel má tolik žen venku. Haj. Tolik mužů má. Vidíš? Takže co chce dneska Bůh? Aby si byl v jednotě v manželství. A když budeš v jednotě manželství, budeš v jednotě i v církvi. Amen. Sláva Bohu. Dodo, pojď mi hrát. Už nám vyrostl. Taky maličký byl. Ale moc nevyrostl, to je jako jen... To si dělám srandu. Ještě jedno slovo přečtu. Poslouchej. Ježíš, on se modlí.
poslouchej. Neprosím, aby si je vzal ze světa, ale aby si je zachoval od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Omlouvám se, 20. verš, 17. kapitola Janovo evangelium, 20. verš, omlouvám se. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mne uvěří. Aby všichni byli jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby i oni byli v nás, aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Poslouchej, věř mi jednu věc. Co ti teď řeknu? Bůh tady prosí. Víš o tom, že přes založení světa už Pán za tebe prosil. A já ti něco chci říct. Že on prosil, aby ty si přišel k Pánu. A ty dneska jsi tady. A poslouchej dobře. Věř mi nebo ne. Svět rozpozná, jestli církev je v jednotě nebo není. Svět to rozpozná, že jsou mezi vámi nějaké trhliny. Svět to okamžitě rozpozná. A já vám něco chci říct. Jak nebudou v církvi trhliny, jak nebudou v církvi rozdělení, Bůh bude posílat další. A Bůh chce posílat další. Já jsem o tom přesvědčený, že mají další dojít ke spase. Tak prosím tě, bratře a sestro, nezabraňuj to tím. Protože ty můžeš to zabránit. Ty můžeš to zabránit. Přestal si být světlem pro druhé. Pomlouváš. Rozebíráš stále druhé. Jak je to možné? Jak je to možné, že to z tebe vychází? Potřebuješ Pánu. Potřebuješ to vyznat. A všechno Bůh uzdraví. Víte, co je na tom nejjednodušší? Víš, co je na tom nejsilnější? Že člověk je jednoduchý takový, jaký je. A tak přijít k Bohu takový, jaký je. A říct možná své manželce, své manželovi, toto dělám, toto je mi líto. Pomož mi, modli se mnou. Ale mnoho to skrývají. Proto s nima Bůh nemůže jednat. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo. Jak jejich? Bůh ti svěřil slovo. Co s tím děláš? Co s tím děláš? Ty potřebuješ začít poslouchat Pána. Začít vnímat Pána. Sláva ti, Ježíš. Aby všichni byli jedno. Aby jsme všichni, církev, došli do Božího království. Aby všichni jsme stanuli před ním a chválili ho. Tak chválíš církvi. Věřím, že tam to bude o moc 1000krát silnější a mocnější. Kam chceš jít? Se tě ptám dnes. Kam chceš jít? Kde směřuje tvůj život? Kam s tím směřuješ? Možná jsi padl do různých věcí, ale je čas tam odsaď vyjít ven. Je čas, aby si přestal blbnout. Víte, mnoho lidí žijou ze služby. A toto chci kázat všude v církvích. A budu kázat jasně i proti pastorům. Nebojím se. Proč? Protože lidi
Jakmile skončí služba, skončí vztah s Bohem. Už nemají ani vztah s Bohem. Kde je ta láska? Proč jsme přijali Boha? Kvůli služby? Kvůli tomu, aby jsme stali vepředu? Aby nás lidi viděli? Kvůli tomu jsme přijali Krista? Nebo jsme přijali kvůli tomu, že ho milujeme? Že on se nám dal spoznat? Když skončí služba, skončí Bůh? Církev, Pán tě volá, aby se navrátil k němu s celým srdcem. Aby si začal zakrývat další bratry a sestry. Abyste byli v jednotě. Pán tě volá zpátky k celým srdcem. Aby ses mu vydal. Aby ses mu vydala. A já ti řeknu jednu věc. On nalemenou třtinu nedolomí. Do dna cviknout neuhasí. To, co on započal, taky dokončí. On má moc tě dovést do Božího království. On tě povede, on tě posvedne. On ti podává ruku. Ale ty se potřebuješ ho chytit. On má moc. Víte, asi 2 roky jsem nesloužil, to je dlouho. Víš, co to je 2 roky? To je dlouho. A víš co? A Pán mi říká, neboj se, já tě přes všechno převedu. A viděl jsem velké rozbouřené moře. A říkám, ne, já se bojím. A on mě chytil. V duchu jsem to viděl, jak mě chytil. A přes to mě převzal. Přes všechno. Já nevím, co se stalo ve tvém životě, ale on má moc tě převzít přes všechno. On má moc. A já jsem se bál, že už padnu, že se zabiju, že už jsem mrtvý. Ale nezapomeň, že Otec nebeský tě drží a on tě taky doveze do Božího království. Pokud si ho přijal a přijala, tak stůj a důvěřuj mu. Mnoho z vás tady cítím zranění. Zranění. Bůh to dokáže uzdravit. Bůh to dokáže uzdravit. Víš co? Já se zeptám tě. Kolik z vás si už pamatujete, co bylo kazané minulý týden? Před 14 dnama. Lidi chtějí hloubky a nejsou ochotní žít to jednoduché. Odpusť mi, Braško. Zřešil jsem vůči tobě, je mi to líto. Odpusť mi, pastor. Nechci mít vůči tobě nic. Miluju tě, chci tě zakrývat. Odpusť mi, Silvo, moje ženo. Nechci nic před tebou zakrývat. To jsou jednoduché pravdy. To jsou vítězství. Já nechci, aby si zvedal ruky, ale ty odpověz Pánu, kolik z vás dneska chcete být osvobozeni? Já vím, že dneska budeš osvobozený. Já to vím. A víš co? Já nechci, aby buďme ti, kteří teď povstaneme. Až si někdo přijde dopředu, bojuj za něho. Nestrať ho. Bojuj za něho. Bojuj! Bojuj! Nedávno jsem musel činit opravdové pokání. A říct Pánu, říkám, Pane, odpusť mi. Říkám, já jsem si ani neuvědomil, že tolik kilometrů pořád jezdíme s manželkou a že ty nás chráníš na cestách. Říkám, Bože, odpusť mi to, je mi to líto, Pane. Promiň mi to, že jsem tak nad tím úplně zapomněl, zanevřel jsem. A spíš když manželka něco to, tak jsem ještě jí říkal, tak to nedělej, tak to dělej. Ale vůbec jsem si neuvědomil, že nás po celou dobu Pán chrání. A víš, my jak jdeme v autě, tak se modlíme. Ale Pán mi ukázal úplně něco jiného. My se celá rodina, děti, všichni modlíme. Ale Pán mi ukázal něco jiného.
že jeho ruka je nad námi, že on nás chrání. Že to jsou kilometry a kilometry, které děláme. A většinou teď manželka jezdí. A víš co? Já jsem si musel uvědomit, říkám, Bože, odpusť mi. Že já jsem to vůbec neviděl. Chápeš to? Kolik věcí si myslíme, že vidíme, ale nevidíme je. Jsme mimo! Jsme mimo! Potřebujeme začít vidět. Potřebujeme Pána, aby nám ukázal, kde děláme chyby, aby jsme se z toho ponaučili a vyšli z toho ven. Amen. Pán mi říká, že mám dát výzvu ke spasení. Můžu, pastor, dát to? Můžu? Na bok.